A vítám vás u dalšího streamu ze hry No Man's Sky. Právě se nacházíme na planetě, kde by mělo být Atek, kterou potřebujeme, abychom splnili další zadaný quest. Mimo jiné potřebujeme i Díku. Tak doufejme, že zde v jedné z těch dvou beden bude. A vidím tamhle dálce plutonium, ale tahle teda planeta je silně radiační. Tak jak jsme na to v Díku máme, tak to bylo na poprvé, to je výborný. Máme dokonce dvě, což je skvělý. Tak pojďme se podívat po vzácných materiálech, které zatím tady nevidím a vypadá to, že možná budu muset chtě nechtě se trošičku vydat na cestu. Tak zimku máme poměrně dost, takže si nabijeme štít. A zrovna se pokusíme při té příležitosti dobít i, ale ne, do tohoto nevěra vůbec nedaří. Protože nikde nevidím štít. A už. Sporně, tak to bylo rychlý. Tak pojďme se schovat. Trošku jsme je zaprovokovali. Tak dostaneme novou technologii. A zrovna zbraňový systém. A teda prosto skvělý. Sentinelové už nám dají pokoj a pojďme se podívat, co zde všechno můžeme nebo nemůžeme získat. Jsem si říkal, že jsem dlouho nezískal žádný Atlas Pass, což ale zde zřejmě nehrozí. Získali jsme tady ten uchovávač energie pro zbraňové systémy. Tak. Co? Nějaké drobnosti, co pobereme? Ten mě skenuje, ten mi nedá pokoj. Já se ještě podívám do toho exosuitu, protože mě to trošičku zarazilo to, co jsme dostali. No, není to. Ne. Tak, pojďme se vydat dál do světa a musíme někde najít. A někde tady splašit, tady v těch velmi nehostinných podmínkách, to kandenzium. Musím se tady někde vyběhnout kousek výš. Jak to tady vypadá? Zinek, ale žádný vzácný. Támhle něco je. Támhle něco v dálce bude. Tak to pojďme si troufnout přeletět, když to skončí. Možná neskončilo to takto tím pádem. Tak, tam něco bylo. Ještě jednou. Tak, ještě jeden přelet. Máme nějakou potvoru. Tak to už známe. Tady taky známe. Tak pojďme za nimi, protože to je propast velikánská. Dokonce by tady toho mělo být i víc. Ne! To je nemilé, Emile. To je hodně nemilé. Nechci umřít.
Ještě jsem tady s nějakou potvorou. Tak kudy odsud ven? Oh, jo. Přílišné dobrodružství. Se mi v tento okamžik nevyplatilo. Tak tady nějaký převíz, tak to se nám asi úplně nepovede. To teda nevím. Pojďme to zkusit. No. Skvělý. Dokonce jsme tady po cestě našli i nějaké plutonium. Joj, to mě připomíná, že nemáme prakticky žádné železo. Takže jenom se tady za kondenziem. Jestli je to ono. A to je jen takový malčkatý. To se bude blbě sbírat. Tak, když už jsme tady u té platiny, ještě zužitkujeme tu platinu. Pojďme, tady je ještě dost toho kondenzíra. A to mi potřebujeme. Té propasti dole někde. Je to možné? Že by to možné nebylo, že? Jsme teda dost daleko. Štít už máme dávno spotřebovaný. Tady je jedno. Tady je někde druhý. Tak já věřím, že 50 už ho máme určitě. Tak pak je. Kde pak si? Radiation protection. Přemýšlím, jestli ho sbírám pro srandu králíků, nebo... Kondenzium, kde je? Karbon, nikl, gravity, iridium. Vidíte ho někdo někde? Jo, tady, už ho vidím, 104. Teda já jsem slepý, až to bolí. Antrium opět. A to já potřebuju i železo, kterého mám teda extrémně málo. Ne. Pozdě jsem zareagoval. No já se myslím vydám směrem... lodí. Což tento okamžik, no a tady už mě začne něco opravovat a začnu panikářit, ale tady je teda, to je teda vele. Tady máme loď. Loď máme tímto směrem. Super. Panže mě sežereš a já přijdu úplně o všechno. Takže to bysme si úplně nerozuměli. Jsme jeden na půl v jeskyních, na půl...
dokonce, co by zde šlo ještě ulovit. Ale moc toho není. Já bych si možná pospíšit malinko, protože přece jenom... Tak vydrápem se nahoru. Jsme mohli, že? Tak pojďme to zkusit. Jsme tam! No jasně. Jen do mě. Před námi bude určitě díra, jak do... Říci nebude to tak strašný snad. Au. S tím se počítalo. Tak, kde máme loď. Tak, jdeme do lodí. Tak je to dobré, tak kandenziu máme. To je, myslím si, hodně dobrá zpráva. A je to opět jakýsi pokrok. Ani jsem si neuvědomil, jestli jsem to tady uložil, teda se přiznám. Ale rád bych se tady ještě porozhlídl. Ještě aspoň jedno přistání. Uskutečně, dobře, byť ta planeta je, nebo... Je. Je nehostinná, je to pravdou. Vždycky povede, ale... Ty objekty jsou tady úplně fantastické, když se na to podíváte, tak to je prostě paráda. Moc hezký. Moc hezký. Mhm. Jo. Tak přesně kvůli tomu jsem jdu, aby mě tady zežral. Nějaký čundrlík. Zpívám, co tady je. A já vím, že jsem aktivoval akorát sentinely. Ale já budu rychlej. S těma životama, co mám, totiž nic mě taky nemůžu dovolit. Tak. Krásný. Přichází nám bouře. Tak máme zde v blízkosti ještě něco? Já myslím, že ne a můžeme jít s klidným svědomím. Podíváme se, kde je náš křižník. Že bychom mohli jít odevzdat úkoly. Ještě jednou. Tak pak je náš křižník. My ho ani nemusíme hledat, my si ho můžeme jednoduše přivolat. Což je velká výhoda. Doufejme, že to jde v rámci jednoho systému. Ajajajajajajaj. To je horší. Já myslím, že to nějakým způsobem nebaglo. Lehce. Mám takový pocit nemilý, že ano. Točí na mě dva, tak to já valím a... Už tam do PD. Zpět. Na planetu. Ať to nějak nedramatizuju.
i může se stát, že budou pronásledovat i na planetě. Což se zřejmě děje. Jsou moje štíty. Jestli se mnou na tu planetu půjdou, zatím vypadá, že ano, ale až teď vstupuji do atmosféry. No, nevím. Zatím teda vypadá, že jsou za mnou. Nikdo po mě nestřílí. Ale stále mě mají v hledáčku. Pojďme zkusit tady přistát. Na houbě. No tak. Tak to jo. To se bojím, že se do té lodi už prostě a jednoduše nedostanu. Tak ještě jednou, jestli mi to stálo teď za ty utracený Emeril stálo. To plutonium jsem chtěl říct, jestli mě to stálo, ale toho Emerilu je tady tak velký množství, že? Super. Těžení jedna radost. Tak ale já se potřebuju dostat ke svému křižníku, kde máme na odevzdání dva úkoly. Bohužel jsme zatím neobsadili poslední terminál. Já jsem v offscreenu prošel svoje aktivované portály, které mám. A ale prošel své aktivované. A bohužel jsem na toho mimozemšťana, kterého my potřebujeme, na tu rasu jsem nikde nenarazil. Tak je to velká škoda, ale tak budeme muset chvilku hledat. Tak bych to mohl nechat, ne? Už zase začíná být nuda. Ještě tady ten kousek, to úplně vybízí. Je úplně neštěstí to tady nechat. Tak, OK, nechávám tady. Musí udělat save. Vybereme. Tak a tam se ani nemá smysl. Smysl chodí, tamhle teda v dálce něco vidím, ale taky vidím, že, jinam, že už mě tady zase bude něco sežrat. Ach jo. Podívejte se, jak já si můžu tak jako vesele trošku zaplýtvat tím plutoniem. Protože ho mám více jak 1000. A je to pro mě
je to pro mě takový neobvyklý stav. Tak, nabijeme si motory, které zcela jistě budeme brzy potřebovat. Ale než je budeme potřebovat, tak se ještě stavíme v Atlas Station, která tady je. A tam taky nějaké ty... nějaké ty varpové pohony dostaneme. Tak tady měl být Iron před námi. Musím začát ty prostředí na testu. Tak nemáme ten křižník. Bude zřejmě buď to schovaný úplně za planetou. Ach, tamhle. Tamhle. Všechno je to poměrně daleko, nemůžeme si ho trošku přivolat? Já se zkusím malinko přiblížit. Tak, na náš pokyn. Palujeme maximální možnou rychlostí tady na ty motory, které používáme. Jsou nějaké gravitační možná. Tak, tentokrát jdeme do první. Máme na to, abyste si splnili dva úkoly. Já se posadím trošku lépe na židli. A pojďme tady odevzdat to, co máme. Máme dýku a máme kandenzium. Vše skvělé a báječné. Jsem asi hloupej já. Myslím, že jsem měl otevřený na druhé straně, když jsem vzadu, tak přece to je logický, že nemůžu jít. Tak, co nás chtěl ty? Chtěl nějaký ten Morimax nebo něco takového, že? Ne, chtěl tu dýku. Chtěl dýku a tu pro tebe co? Tu pro tebe máme. Jasný, máme dvě. Že se vzít obě dvě, ať je klidně daruju. Tak ukaž, co nám dáš za blueprint. Fotokanon. High Energy Blast. Vypadá dobře a dokonce ho můžeme i udělat. Tak. A co po nás budeš chtít dál? Korizangen. Ten jsem někde viděl a viděl jsem ho někde hodně. Ten někde byl. Korizangen. Ten někde byl. Určitě jo. Tady je ten nový, ještě neobsazený. No tak, přesně tak. Korizangen. To jsme měli v nějakém hvězdném systému strašně moc. Tak tady jsme měli to křečka. A co ty po nás chtěl? Ty chtěl ten... Jo, Mordite. Mordite, toho mám 5 kusů, jenom v lodí. Mordite a Korizangen. Říkám-li to dobře. Neboj, my si skočíme do další galaxie.
Kandenzium máme, jistěže. Hazmat jsme použili. Tak prosím, ještě nám tady něco málo zbyde. Tak, co jsme dostali jako odměnu? Antrium a kandenzium. Nějaký speciální materiál. Strong. Silný a lehký. No, s vysokou odolností. Tak, uvidíme. Tak a zrovna si vezmeme další úkol. Nevím, na co bychom to mohli potřebovat. Zřejmě to časem na něco potřebovat budem. Tak. Jenom ten jsem taky určitě někde měl. No. Tak jo. Donesu, ale nevím kdy. Protože to budu muset trošičku popátrat. Mordite, tady tenhle mordite musím donést. Tak vítám prvního sledujícího. Tak OK. Takže vydáme se ještě na jednu cestu a to bude na Atlas Stone. Teda Atlas Stone na Atlas. A následně zřejmě skočíme do dalšího hvězdného systému. Aby jsme se podívali, jestli můžeme pokračovat v plnění dalších úkolů. Předtím ale ještě proskenuju planety, jestli náhodou se něco, co potřebujeme, tady nenachází. To nás zraba tady takhle. Před nosem, to mám ty planetky. Tady někde, takže to je první. Tak jak jsme na tom? Termium nepotřebujeme. Tak tady nic není. Vidím. A tady se nemůžu trefit samozřejmě. Tak ukaž. Tak tady taky nic. To byla Discover nebo já Discover? Jsem si nevšiml, taky objevená, máme zde ještě něco. Taky objevená, z té jsem teď vyletěl. Já myslím, že už prakticky nic. Takže skočíme do... Škoju, že se to ztrácím. Tak. Pojďme na vesmírnou abnormalitku a potom si skočíme do dalšího hvězdného systému. To já tam stejně nedoletím na poprvé, takže tu korekci provedu hned jak se tady pozastavím. 7 vteřin. Ale vidíte dole palivo, zbývající palivo 550. Je co kilometry, zbývající mě ubývá začárka, tamhle šup a je to vyřešeno. Stojí to úplně za prd, že to plníme. Motory. Tady. Tak, a my máme abnormalitu.
16 vteřin, taky ten směr není ten ideální. Tak uvidíme, zda to bude lepší. Tak se tam někam dopracujeme. Budu brzdit za chviličku. 4, 3, 2, 1, brzda. Ne, rukom to vystřelilo. Tak to zrychlíme. Máme tu nějaké 3 vteřinky, já doufám, že ten vstup přede mnou, co vidím, je vstupem. Přidat už nemůžu, přitahuje mi gravitace. A, jak to vypadá? Jsem zpomalil, tak znovu přidám. Otevře se ten vstup, neotevře, ale otvírá se tak skvělý, parádní. Tak dostaneme nějaké další harpy a učíme se nějaká další slova. A možná bychom mohli dostat i nějakou zajímavou technologii, která by nás mohla přiblížit Atlas Passu. Jak to tady vypadá u Korvaxu? Povídejte, Priest Entity Nada. Ano, já jsem, ale na cestě. Chci najít centrum. Black hole. No. Tak, co zjistáme tady? Špatné roboty. Sentinel level 4. Nemůžu. Krucajda, tak já asi budu muset začít taky s těma sentinelama přestat párat. Tak co mi k tomu tady nabízí? Zahračku. 21 slotovou potvoru. To ne, děti. To ne, to sorry. Říkejte mě, že jsem sem tady doletěl naprosto zbytečně. A nic hezkého mu tady nečeká, ani nic hezkého zde nedostanu. Stůj. Otevři se. To ne, přece. Přece jsem si se nepřišel jenom promluvit. Tak asi jo. Nevadí, když se tady s mojí herkou nevzdáváme a pojďme na hvězdnou mapu. Podívat se, kam nás. A abnormality. A kde máme abnormality? Black hole, tady. Tak pojďme tam. Ne, co se stalo? Nechci, zpět. Chtěli jsme ten průlet. Tak, ještě jednou. Doufám, že se mi to povede. Nepovede. Chceš mi říct, že nepovede? A, co vidím, už vidím. Jak se tam mám dostat? Jak se tam mám dostat? Ne. Ještě blíž. Tady, sem chci. Ne, tam ne.
znovu zpět. Mě zabije tady to klikání. Jsem velmi blízko. Ne, tady. Ne! Tak. Vyče přece jak baba. Se to nedáří. Tak pojď. Teď tam jsem, nejsem. Tak dám si to pěkně doprostřed. Ne, ne, ne. Už jemněji to dělat nemůžu. Jsou totiž dvě za sebou, podle mě. To je ono. No, tak to bychom měli, že? To není úplně dobrý. V tom případě... pokusíme využít něco jiného. Takže ještě jednou jdeme zpět. A pokus číslo 2, aby jsme se teda aspoň přiblížili. Jsou už byli, ale to už ne, neobjevený systém. Nedaří se mně, nedaří se mně. Hyperdrive, říkáte, jo. Tohle je klasický longer boost. A tady jsou vylepšení warpového pohonu, což si budeme muset udělat. A to já si vezmu jako další úkol. Ale v tento okamžik skočíme do nového systému. Ale ne příliš daleko a nechci příliš daleko od... Mně se líbila tady sem, tady na tu bílou potvoru. Teda bílou, tady na tu... A na žluté sem, že? Discovered. A jdeme na to. Kráčeme do dalšího vězného systému s tím, že potřebujeme několik surovin a taky se pověnujeme vylepšení hyperdriveového pohonu. Parkového pohonu, pardon. A myslím si, že tomu budeme věnovat další stream. Teď uvidíme, co nás čeká v nové sluneční soustavě. Tak samozřejmě jako vždy, první, co se stane, nás to hodí ke Space Station. Tak, tady zatím zklamání. Jak jsme na tom s dalšíma planetama a planetkama?
Tady jsme hned přímo před jednou. Iridium, to budeme potřebovat, až budeme vylepšovat. Vylepšovat právě ten motor. Ale pojďme se tedy podívat tady na Space Station. Třeba budeme mít štěstí a obsadíme poslední volnou pozici, kterou máme na naší základně u pěstitele, farmáře, kterého potřebujeme, aby jsme mohli pěstovat rostliny. Zdravím dalšího sledujícího, který se k nám připojil. Uvidíme, co nás čeká za překvapení. Pojďme na to, doufajme, že pozitivní. Ne. To jsem se zase teda předvedl. Jestli můžete zatleskat, tleskejte, protože tohle nemá asi obdoby. Tak už teď to vidím poměrně špatně, protože tady jsou akorát ty papoušci s těma zobákama a z těch farmáře chtě nechtě neudělám. Ach jo, no, nedá se nic dělat. Chceš obchodovat? Co chceš obchodovat? Já ti klidně Heridium dám, to jsem snad na nic ještě nepotřeboval pořádně. Mimo na začátku hry nějaké výchozí věci. Tebe fajn, že jsem dostal peníze. Pojďme se podívat, co zde můžeme koupit. Koupíme si Vortex Cube, protože tam já si myslím, že možná časem budeme v situaci, kdy budeme potřebovat, ale teď jsem udělal ještě chybu já. Protože budeme mimo jiné také prodávat. A budeme prodávat natěžený. Natěžený emeril. A já si myslím, že ho můžeme prodat asi všechen. Že nás to nějak pálit nebude. Tak, co potřebujeme k instalaci těch dvou technologií, se ještě jednou podívám. Warp reaktor. Potřebujeme iridium a potřebujeme kopr. Iridium a kopr. Tak, pro nás je důležitý tady ten reaktor warpový. Dynamic rezonátor si následně zakoupíme, ať ho sebou nenosíme, anebo jinak, koupíme ho teď. Pokud to bude teda s hvězdičkou, to znamená, že je dražší než obvykle, což je samozřejmě, takže si ho koupíme venku před. Chlapci, já vám moc děkuji, moc jste mě nepomohli. Farmáře nepotřebuju, já potřebuju. Farmáře potřebuju, ale tak je to správně, ale vás nepotřebuju. Tak opět modifikace lodi, kterou jsem ještě neviděl. Tady s těmi širokými křídly. Já děkuji, zdravím, příteli. Prodej mi rezonátor. Jo, máš drahý, vy jste se všichni zbláznili.
jste se všichni normálně zbláznili. Tak budu spolíhat na to, že mě snad loď nesestřelí. Tam, kde mám ty dvě vzácné relikvie. Jedna. Tak a pustíme se teda pomaličku do těžby toho kopru a dalších surovin, aby jsme mohli instalovat tady ten reaktor varpový, aby jsme se někam pohli. Já se ještě teda podívám, když už tady máme další loď, jak to vypadá s tím rezonátorem. No, tady už je za normální cenu, tak si ho jeden vezmeme. A i platinu máš tady za normální cenu, tak doplníme. To už není taková tragédie, to přežijem. Díky moc. A pojďme objevovat. Se vydat na planetu, která je hned před námi. Tady Iridium a Iridium zrovna potřebujeme. Tak, takový krátký rychlý skok. Myslím, že to zrovna byly tady ty červený potvory, který jsem minul, a který už teď samozřejmě a nevidím, zkusím přistát. A sem se nám to tak pěkně všechno identifikuje. Tak, tady jsou pohodový. Víš, já jsem dobré, až mě to někdy štve. Podívejte se, jak já jsem to krásně odhadl. Já jsem to krásně odhadl. Tady úplně v pohodě. Není tady nic, co by mě momentálně vadilo, ani teplota, ani nějaká radiace. Krásně bude těžit. Ale nevím, jestli je to zrovna vhodný pro nějaké streamování a pro nějaký živý přenos. Takže já to asi provedu offscreenu. A až budu mít zpět všechny suroviny, které potřebujeme, protože ještě jednou se podívám toho Iridia, protože 200, už máme 200, to je rychlý. A když to tady tak leží, tak to ještě to těžím. Takže teď už vlastně potřebujeme jenom měď, říkám to dobře. Neuvěřitelné množství tamia se tady válí, dívejte se na to. Tamhle vidím. Tak.
pustím si do křížku, protože potřebuju... Kde mám další? Kde seš? Protože se tam do křížku mám pouštět další, jinak bych se na to mohl vypadnout. Takže... asi nějaký okamžik moc. Pak já musím tam spadnout. Tak už se jdu schovat teda srabsky. Ať se mě doplní všechno. A já co potřebuji doplnit, tak je life support, který už jsem se díval předtím, že mě teda docela zákeřně ubývá. Tak kde jste, pěkte. Ježišmarja, to bych snad i mohl umřít, tak to teda ne, za to mě to nestojí. Tady vidím, že ještě je Iridium, ale to mi vlastně už v tento okamžik nepotřebujeme. A já si myslím, že se nacházíme na jinak teda opuštěné planetě, respektive měsíci. Což vypadá, že je pravdou. Tak pojďme se věnovat příjemnějším částem vesmíru a jiným planetám, které po nás budou daleko užitečnější. Nikl a zlato nepotřebujeme, to pro nás nebude priorit. A i za cenu, že bychom měli skákat takhle daleko, to opět měsíc, a tamhle máme měď, tak pojďme tam. To teda poměrně dost daleko, ale máme paliva dost. Ještě jsme ten rezonátor koupili nakonec. Pojďme se na to podívat teda. Tak blížíme se. Jsme v polovině cesty zhruba. To znamená v okamžiku, kdy vytěžíme 400 jednotek mědi, tak si můžeme postavit parkový reaktor, který nás přemístí hlouběji do vesmíru a přemístí nás až k černé díře. Tolik věcí, které se dá dělat. Já teda nevím, že někteří na to nadávají na tu hru, ale já se opravdu výtečně bavím. Tak trošičku zvolním. Musím se rozhlídnout. Ten pohled je úžasný tady ten terén. Se povedlo. Tohle to je super, úplně super. Tohle to je nádherný. To já myslím teda, že úplně stálo za fotku. Krásný. Tak, ale my hledáme... měď. Měď. To bude takový oblouk určitě. To bude zlato, že je zde měď a zlato. Tak doufám, že tam to vypadá, tam se mi nachází nějaké minoritní, ale dalšího mole zlata. To
já bych neřekl, že bude mít, určitě ne. Je vstup do jeskyně. Nebude mít. A třeba jen odsud skutečně nevidím. A nebo něco. Dělám špatně. Když ve všem padla noc a už vidím úplný pat. Neobydlený měsíc. Aspoň co a jak. Máme tady plutonium. Sentinelové, vypadá to, že jsou... Hraci na broušení, jak to není úplně dobrý. Tak co? Určitě. Přesně tak. Už se nelíbím. Ale je to dost plutonia, což je poměrně pozitivní. Jinak planeta se nezdá být nějak nebezpečná. Až teda zřejmě na ty agresivní... No, já se zkontroluji. Jsem ho neudělal žádný větší nepořádek. Já nemám... Tyjo, tady toho je teda. Je na těch měsících, no na těch měsících... Těch surovin je poměrně hodně. Ne toho. Ještě 2 do mě puste. To je úplně nejlepší. Tak. Pojďme tedy dál hledat pr. Kopr. Protože zatím tady nic nevidím. Ani nic, co by ho připomínalo. Viděli jste, že iridium jsem identifikoval prakticky hned. Prostě pocit, že... Že si ze mě někdo utahuje. Že mi píše, že tady je, on tady ve skutečnosti vůbec není. Zkusím to, ale to je zlato, to je...
prostě jistota, že je to zlato. To říká. To je sice jako hrozně fajn, ale... Je to možný vůbec? Tak, tady stejně bychom asi kopr těžili velmi, velmi těžko. Pojďme tady pryč, ať to nezdržujem, protože... Jsem nemile překvapen. Staru, protože já mám pocit, že ponovu to rozhodně nefunguje. Tak, kde je mám? Pojďte, chlapci, pojďte, pojďte za mnou, pojďte na mě. Tak, jeden. Down. Žádný shield down. Akorát ještě, že mi ten souboj teda bude stát hodně energie. Tak naprosto zaujatý a naprosto ponořený do souboje. Jsem dobil štíty, abych jim zapocenil. Ty potvoro jedna, počkej. Tak. Řešeno. Vyřešeno, Emeril Nikol nepotřebujem. Se podívat tady. Je to lodí. Provokačka, ne? Otázno. Ten žem.
Už si trouf. To jsem si troufl, to nevím, jestli mi stálo za to. Potřeboval tady tolik zinku. A tak to zkusme. Co se jde. To je nějaká rychlá ta loď. Pojďme do ní. Tak výborně, to bylo dobré. Zběrý. Tak, už tady máme dva, takovouhle se moc nepřiblížíme, to vypadá špatně pro mě. To nevypadá úplně, že ta provokace se mi vyplatila. Budem doufat. Budem doufat, že to stíhneme, protože ty lodě tu budou dvě, za chvilku budou tři. Budou čtyři. Tak pojďme do toho, co to jde. Je to teda trošku srabský ten útěk z toho boje. On takhle končí touha po mědi. Mohl jsem si aspoň vybrat ten balón, co byl na té lodi z mědi, že? Tak jenom čekám, kdy mi padnou štíty. Doufám, že nepadnou dřív já. Štíty už dole, skoro jo. No už se stoupujeme do atmosféry, tak už to bude veselější. Ne. Jdou za mnou. Učiníme pokus. A druhý pokus. Jsme schopni se z toho nějak vymanit tady z té situace. A to klidně v tento okamžik. Tak to asi moc klidně nebude. Takže přistání. Tady zrovna teda nemáme nabito. Tak vypadá to, že jsme se schovali. Po nás teda stále jdou, ale neví, kde jsme. Ha! To teda byla hra na honěnou. Ještě si nechám někdy poradit, že se mám utkat se sentinely. To teda byla rada na zlato. To byl teda nápad. Jsme to přežili jenom zázrakem. No. Jsem zpět po malé, takže jsem provedl takový malý střih, kde jsem v offscreenu zatím pozbíral měď, kterou jsem nemohl nalézt a v tento okamžik můžeme dokončit náš dnešní úkol a můžeme bez problémů upgradeovat náš farfový pohon. Tak pojďme se na to podívat. Já už jsem si tady pro něho připravil místo. Takže není nic lepšího, než nainstalovat novou technologii, která nám dovolí skákat větší skoky. Tak pojďme na to.
A je to tady paráda. Tak, tím jsme vylepšili svoji loď. A ještě na úplný závěr, když jsme se ocitli, je tady pouška teda venku, tady na tomto místě, tady je teda nepříjemný, že ta pouška působí i tady, tak pojďme ještě rychle se podívat na nákup a prodej věcí, spíše tento okamžik pro nás na nákup, co by zde bylo zajímavého. Asi doplníme plutonium. Zjistil jsem, že nemám žádné železo, což je samozřejmě chybou, ale v tento okamžik raději dokoupím, protože ti sentinelové jsou tady opravdu extrémně agresivní. Tak já myslím, že máme splněno, pro tento okamžik se s vámi rozloučím. Doufám, že se podíváte na celý stream. Mějte se hezky, loučí se s vámi Fotrlotr a brzy na viděnou. Ahoj!